Čus, tady Sámo, vítejte v dnešního videa. Máme takové krásné jarní únorové počasí a v tomto počasí jsou vysoké teploty. A při těchto vysokých teplotách se děje na kopci, že se nám vytvářejí muldy. A dneska se podíváme na to, jak tyhle ty muldy jezdí. Mohli jste vidět, že tam nahoře, když to bylo mírnější, ty muldy se na tom mírném tolik nedělají, protože tam ty lidi tolik nešmejkají, ale jak je ten kopec prudší, tak začnou šmejkat o to víc a ty muldy se začnou vytvářet větší a větší. Předtím, než se do toho pustíme, tak by bylo dobrý si říct nějaký principy a zákonitosti, co pak dělat, když pojedeme ty muldy. Za prvý, co je teda dobrý dělat a používat, je pumpování. Zkrátka, krčení a napínání těch nohou, aby jsme, když pak takhle jedeme, tak vlastně to těžiště, to tělo, hlava, těžiště by jsme měli mít v jedné přímce a jedou nám jenom takhle nohy a my jsme pořád stejně. Jo, takže používat tohle to pumpování. Další, když budeme pumpovat, anebo i když bychom to nějak jako přijeli bez pumpování, tak musíme využívat předozadní rovnováhu. My se musíme dostat vždycky po té bouli, se musíme dostat naspátek dopředu. Jo, nejde, že tady máme třeba takovou malenkou bouličku, nejde jí jako vzít a zůstat jako takhle na patkách a pak to krosit dál na patkách, ale já musím jet, vemu tu bouli a pak naspátek se dostat, jak máme takhle tu lyži, tak se dostat zas dopředu. Jo, takže pamatovat na to, že musím furt fungovat, abych se dostal dopředu. Třetí a možná nejzákladnější princip, než začnete pumpovat a nějak se tam vyvažovat, je koukat před sebe, co tam máme za ty muldy. Protože musíte se furt chovat přiměřeně nebo jet přiměřeně tomu, co před váma je. Jo, takže než se rozjedete, tak prostě se kouknout na první dvě, tři muldičky, který si dám a pak až se rozjet. Prostě si to připravit, pak se do toho dostat. Začít zpomala, klidně pak v těch muldách zrychlit, ale nejde prostě, abych se rozjel a rozbombil to, protože už třeba teďka od minulého místa, kde jste mě viděli, tak jsme jeli a rozsekali jste dva lidi, protože prostě do těch muld nalítnou a nevědějí, co se děje. Já musím prostě být ready, koukat před sebe a když pak jedu, tak musím si číst, kudy prostě jezdit, protože v těch muldách není tak lehký měnit směr jízdy, jo? Protože když tam třeba budete mít nějaký lidi, tak když ta sjezdovka bude pěkně vyhlazená, vy jste schopni je nějak bezpečně jako objet. Ale když tam budou ty muldy, tak si to musíte naplánovat hodně dopředu, aby to bylo v klidu, jo? Takže koukat, kam jedu. OK, tak to jsme měli takový info, aby jsme věděli, o co go. Teď si půjdeme kouknout, jak začít, budeme traverzovat. Ideální boulovatá sjezdovka. Jdem si ukázat teda ten trénink v tom traverzu. Jedem, jo, ten travers, jak jsem říkal, musíte kopírovat pěkně ty boule. Jo, dostávat se po těch boulích vždycky dopředu. Čau. Já bych potřeboval dolů, učitele. Čau. Jo, jo. Tak, ještě si to ukážem jednou. Musím se dostat vždycky po těch boulích pěkně dopředu. Ještě to zkusíme jednou rychleji, já se trošku víc rozjedu, ať to tam je znatelný. Tak jedu a jdu pumpovat. OK, tak to jsme měli takový trénink v traverzu, to pumpování. Teďka ještě, když přijedete k té bouli, tak takový nějaký zákonitosti, které jsou u ní. Já teda ní vždycky přijedu a když jsem na té bouli, tak mám vlastně, tak jsem jakoby nejmenší, když to řeknu takhle, hodně kolem a kolem, jo? Jsem nejmenší a když se z té boule jako sjíždím dolů,
tady nohy natahuju a jsem nejvíc natažený. Takže na té bouli já jsem vlastně pak, až pojedu rychle, nebo kdybych jel rychle, tak tam budu v nějakým takovým jako skrčeným postoji, protože mi musí ty nohy nahoru. A jak jsem říkal předtím tam na té bouli, tak nezapomínat, i když pojedete ten travers, trénovat si to u toho, abych se dostával vždycky po té bouli pěkně dopředu. Takhle prostě, jak jsem jel v tom záklonu, tak by se to nedalo vydržet a udržet nějak bezpečně. Musíte se prostě vracet dopředu, abyste to měli pod kontrolou. Děti na kopci, děti bez lyží, počásko tenhle rok. Myslel jsem si, že jsme si to vybrali minulý rok v tom lednu, ale nějak nás ten Krkonoš zlobí. Děti pak nemůžu jezdit po lyžích, na lyžích ze sezdovek, ale chodit pěšky. Tak, teď jsme si ukázali trénink v traverzu. Jak to pumpovat a že se musíme překlápět přes ty boule dopředu. Jde to i rozdělit, jde to dělat i najednou. No. A čím budeme pokračovat, teď už pojedeme z kopce dolů a budeme zatáčet na muldách a budeme zatáčet vlastně vždycky na vrcholku té muldy. Jo? Takže důležitý je jako nesjet tu bouli a tam to pak zatočit, protože narazíte do další, ale pěkně okolo toho vršku vlastně obtočit ty lyže. Ukážeme si to názorně. OK, takže se pustíme dolů. Budeme zatáčet přes ten vršek té boule. Takže já když jsem tady, tak tady už snad mě to udrží. Ty lyže se budu snažit otáčet a naklápět na druhou stranu. Jo? Takže jedu a točím přes ten vršek. Ještě si to ukážem třeba tady. Jedu a už teďka točím. Jo? Kdybychom si to ukázali, vyhmátneme nějakou bouli, třeba tady. Jakože bych to přejel, přejdu a jsem dole a teď bych chtěl zatočit, tak už to je hrozně náročný, protože jsem jakoby v tom korytu, špičky už se mi pak budou sekat. O druhou bouli prostě už to nevytočím, jo? Chce to točit na vršku těch boulí. Že si to ukážem tady ve větších bouličkách, ať to je znatelný, najedu nahoru, zatáčím, jo? Nahoru, zatáčím, tady třeba boule, jo, přes ten top. Tak. Takže zatáčet takhle na těch boulích, na těch vrškách, mnohem snazší, tak je dobrý používat ty hůlky, můžete se o ní opřít a pěkně se okolo ní obtočit. Druhý způsob, jak sjet už pak rovně dolů v těch boulích, je, že si budete hledat tu trasu, kde ty boule nejsou. Je to takový prostě způsob, který je lepší dělat na těch mírných, anebo když mezi těma boulema jsou větší mezery, tak si vybírat tu cestičku, že prostě ty boule netrefujete. Když jsou ty boule moc velký, hodně velký, tak se to moc nedá, ale dají se tyhle styly pak kombinovat, že někde boule nejsou hnedka vedle sebe, tak to projedete pěkně na tom větým, pak zase to přejedete přes ten vršek a tak dále a tak dále. Takže tady třeba vidím, že bys to šlo takhle projet nějaký 2-3 zatáčky v tom vyhoblovaném. Tak to zkusíme. Do třetice budem potřebovat tu rychlost v těch muldách nějak korigovat. Tak, tady vidíte, že tady je spodek té muldy pode mnou. Já stojím tak nějak na tom vršku a tady je ten začátek, ta zadní strana. A vlastně o tu zadní stranu, když vy o tu zadní stranu zatočíte, tak se dokážete brzdit. Takže to je taková jakoby
pak brzda, když jedete, tak vy se pěkně brzdíte o ty zadní strany těch muldíček. Jdem si to ukázat. Jedem a brzdíme. Teď jsem o ní zabrzdil. Teď o ní můžu zabrzdit. Najdem další nějakou. Teď jsem to moc je netrefil. Musíme tady sjet někam dolů. Tak tady. Zabrzdím o ty zadní stranu. Zabrzdím o tu stranu. Já můžu se pěkně brzdit o ty zadní strany těch mult. A pěkně mě to zpomaluje, jo? Takže tohle je taková prostě technika na to, jak v tom jezdit pomalejš, jak si regulovat tu rychlost. Na začátku jsme si řekli nějaký zákonitosti, nějaký věci, co používat, aby jsme byli schopni to přejet. Potom jsme si ukázali nácvik traverzem, tady vám doporučuji tím začít, než to pošlete rovně z kopce dolů. A potom takový tři cesty, jak se vydat z toho kopce dolů, jak přejíždět ty boule přes ten vršek, vybírat si cestičky mezi a naučit se to brzdit. Když tohle všechno zkombíte a obsáhnete, tak se můžete vydat na to je dolů. Protože když pak jedu z toho kopce v těch muldách, tak toho používám prostě víc zároveň, vybírám si kde co použít a jedu dál. Taky, co jsem ještě nedodal, v těch muldách samozřejmě je dobrý mít nějaký kratší lyže, asi slalomky nejlepší, protože jste pak prostě obratný, máte ty nohy lehčí, jste schopný ty lyže rychlejc přitahovat, rychlejc je v těch kotníkách otáčet, je to prostě pro vás pohodlnější. Když to pojedete na nějakých 190, tak se v muldách pojede asi těžko. Co se pak dá samozřejmě ještě do toho přidat, je nějaký blbnutí, můžete se třeba u těch muld odrážet, ale jak jsme si říkali, koukat před sebe, kam pak dopadám a tak, pak už to nebezpečný, když jsou okolo ty lidi. No, já si dám ještě asi jednu, dvě jízdy v muldách a řeknu vám čus. Co jsem ještě nedodal možná, že tenhle styl jízdy je hodně fyzicky náročný. Oje, teď nám tady jede pár lidí, tak se koukneme, jak zvládnou ty muldíčky. To je boj, to je boj. Okay, takže pokud chceš jet z kopce až dolů, sleduj naše videa, sleduj tohle video. Doufám, že ti pomůže takhle při dělat těch odpoledních lyžovačkách a doufám, že si jich ještě pár letos dám. Lajkuj, odebírej, sdílej, koukej na Patreon, prostě všechno, čekuj náš Instagram, vidíme se příště, čus.